Takže Milánkové, 31. srpna se v Blues Clubu zase po hodně dlouhé době objeví DJ Horina. Dík. Bude to narozeninová party, takže všechny srdečně zveme. Budeme hrát hlavně 80ky, taky něco z českých 60. 70. Počkej. Takže si každý přijde jak nějak na svý. To je ale špatně, Vláďo. Ty máš narozky 7. srpna. Vypadni. To jsou moje narozky. Ty ale vůbec neříkáš ty důležité věci. To je špatně. No, protože to je úplně špatně tohle celý. Že sám jsi to tady napsal. Taky jste měli hlavně říct, ať přijdou klidně i ezouši, to jako ty ezoterici. Klidně i sluníčkáři, biomatky, pro ty máme takový special ploužáčky, třeba jako na uklidnění, ke kojení. Klidňují zvířátka. Prostě ať je to jako tak jako pro všechny, ne? No ale to nejhlavnější je, že v rámci večera vystoupí taky skupina Sex for Free, což jsou nám dobře známí Honzi Mundareš a Zoltán Continental, hoši. Tak teď už mě nic nenapadá. Mně to nevadí. Tak to zbalíme, kluci, pojďte. Jo? Můžeš z toho něco použít? No z tohohle asi nic. Asi vyhodíme celý. Tak já pádím, cestou necestou, pět v Dejvicích, v Brně před 6, však jak říct.